Pamatuješ si, kdy jsi byla poprvé zamilovaná? To si samozřejmě pamatuju. Je to Luboš Preget, Přerovák, vlastně to byla moje první láska z první třídy. Já jsem měla to štěstí, že jsem s ním seděla teda rovnou i v té lavici, ale líbil se mu úplně jiný typ dívek. Klásek byla celá řada už na té základní škole, těch platonických, a to v podstatě jsem asi holka jako každá jiná. Pro štěstí. První velká láska byl Slovák, kterého jsem potkala na dovolené v Píještěnech. Byla jiná doba, jo, dneska vlastně, já se nedokážu představit, nebo takhle zpětně, že by mi třeba rodina tolerovala, že už s někým chodíme 14. A dneska to je úplně normální, že vlastně ty 13-letý, 14-letý holky už mají svoje kluky, jsou zamilovaný. Ale jak říkáme, jiná doba, je to třeba respektovat, brát to. První lásky sice Leonu nějakou tu slzičku stály. V dospělosti si už ale poradit dokázala. Já jsem si ten život ani nekomplikovala, že bych jako i dospěla, nějakým způsobem byla zablokovaná, vlastně nedokázala aspoň úsměvem nebo náladou dát najevo, že se mi někdo líbí, nebo že bych se s ním přinejmenším ráda seznámila a pak se uvidí. Přesto si Leona dodnes pamatuje na vztah, který se jí velmi natrápil. Dneska sama sobě nerozumím, že jsem se to takhle komplikovala, že jsem se s tím člověkem zdržovala a v podstatě po jeho boku žila neradostný život, protože ještě zvlášť, že neměla rodinu, že jo, tak to je, dá se říct, úplně na hlavu. Dneska kamarádky mi říkají, tak už se s ním konečně rozejdi, já jsem fakt měla ten problém opustit někoho, měla, jo. Jak ustát hádku nebo nějaké nedorozumění ve vztahu? Tak hádka určitě není důvodem k rozchodu, jako pochopitelně příčinou hádky je nějaká nespokojenost. Důležité je, jestli je momentálně nebo dlouhodobá, a nejdůležitější je spolu komunikovat. Tak co si budeme vykládat z únavy, prostě ty, jak kamna, jak se říká, bouchnou. Tohle není důvodem jako jaksi k rozchodu a na místě je opravdu to sebeovládání. Třeba i když každý z nás vycítím, že už to na nás jde, že tak nějak jako ta rtuť stoupá, a v takovém okamžiku je nejlepší tomu, kdo to třeba ještě netuší, že už jsi v tom momentu, kde už se vlastně nechceš ovládat, tak je lepší říct, odejít nebo jít se někam uklidnit, sám se sebou, protože takové to české přísloví napočítat do 10 je k nezaplacení